večer vám všem tady ve velkém sále pražské Lucerny. Dobrou pohodu a příjemnou náladu také vám doma u televizních obrazovek. Ano, vítejte v 11. kole písničkové přehlídky Telegramiáda, kterou pro vás chystáme odsud z Lucerny 6x do roka. Hned v úvodu děkujeme za tu obrovskou kupu tipů, pohledů, přání, která jste nám poslali. Je jich opravdu celá řada. No a je samozřejmé, že na vylosované pisatele čeká fotografie toho, kterého interpreta, samozřejmě s autogramem, a koncem roku budeme losovat výherce 3 knih Telegramiády. Všechno je tedy jasné, a protože jste tady hlavně pro písničky, tak hned uveďme tu první. Hudba Richard Kibic. Text Ladislav Vostárek. Hraje a zpívá skupina Turbo písničku nazvanou Vodopád. Ano, to byla skupina Turbo a její novinka Vodopád. Já bych Richarda Kibice, solového zpěváka, kytaristu, skladatele, požádal, aby vylosoval šťastného majitele fotografie skupiny Turbo. Samozřejmě, že fotografii obratem pošty doručíme na adresu Jaroslava Sinková Československé lidové armády Ústí nad Labem.
a jedeme dál. No a dostáváme se ke druhé skladbě. Tu nám představí Pavel Horňák, který si své četné příznivce získal už v době studií na gymnáziu. Pavel Horňák v současné době studuje právnickou fakultu, nicméně zůstává nadále věrný skupině Kroky Františka Janečka, svého staršího spolužáka, právníka, lépe řečeno doktora práv. Pavel Horňák, Janečkova skupina Kroky a písnička Zdenka Bartáka mladšího a autora textu Richarda Bergmana Nebudem jinačí. A můžeme poslouchat. Spolu v dešti nocí půjdem jako správný cvoci, můžem až na kůži promoknout. S kapsou jako vždycky prázdnou, s myslí trochu lehko vážnou, z lásky můžem sotva procitnout. Nebudem asi jinačí, na žádný chmury netlačí, je tak tím, že se máme stále rádi. Nebudem asi jinačí, a tím jsme mnohem bohatší, jenom smích nám k tomu všemu postačí. Kvůli mě máš průšvih doma, já vím, co je láskou stonat, na tom nikdo už nic nezmění. Nebudem asi jinačí, na žádný chmury netlačí, je to tím, že se má. Pavel Horňák a skupina Kroky Františka Janečka. Pavel Horňák a Nebudem jinačí. A Pavel taky losuje. Losuje toho, kdo dostane jeho pohlednici fotografii s podpisem. Tak to je přímo dopis. Adresa je Hana Láničková, Polní, 1333 Slavkov u Brna. Takže Pavel Horňák se s vámi loučí, ale skupina Kroky Františka Janečka neustále zůstává na pódiu. Vy, co sledujete naši scénu populární hudby, tak dobře víte, že Janečkova skupina Kroky je doslova líhní talentů. Neustále se snaží objevovat nové tváře a hlasy. A ani po odchodu Michala Davida nebo Sagvana Tofiho tomu není jinak. No a za malou chvíli přivítáme na pódiu Pražské Lucerny nový hlas, novou tvář a novou zpěvačku. Písničku Františka Janečka a textaře Borise Janíčka nazvanou Bratříčku můj zpívá se skupinou Kroky Alice Hálová. See
že vždy na večer samotu hledá si. Ty hledáš společnost a s nudou zápasíš. Parta tě utáhne, naši už slabí jsou. Bratříčku můj, kam si zastáh, kde máš ty čou? Hledám tě celý den, bratříčku, kam si šel? Máma má tisnej strach, táta zas vyváděl. Nová tvář a nový hlas, Alice Hálová a skupina Kroky Františka Janečka. Tak Alice, koho nám vylosuješ? Fotografii Alice Hálové a potožmu skupiny Kroky Františka Janečka získává Jana Krpálková, Choratice, Pošta, Dobkovice, okres Děčín.
No a my na tomto místě zopakujme, že do slosování můžete být zařazeni také vy, ovšem pouze v tom případě, že nám napíšete, a to na adresu... Hlavní redakce hudebních pořadů Československá televize Praha Jindřišská 16, 3 jedničky 50. Pište výhradně na korespondenčních lístcích, maximálně tedy na pohledech, a vedle adresy nezapomeňte uvést heslo Telegramiáda. Tak a pokračujeme dál, jdeme k další písničce. Vy, co sledujete produkci orchestru Ladislava Štajdla, víte, že kromě národního umělce Karla Gotta s tímto orchestrem vystupují také mladí interpreti. Michal Penk se poprvé zapsal do povědomí písničkou Miroslava Žbirky s textem Hany Zagorové Jdi domů dívko. Ta také získala cenu publika na televizním čtyřlístku v Paláci kultury. V Michalově repertoáru se stále častěji objevují také jeho vlastní skladby. Tu, kterou uslyšíme teď, mu otextoval Boris Janíček a nazval Horší, když se neotevře padák. Všechno jasné, Michal Penk a orchestr Ladislava Štajdla. Bye.
Skalpeng, horší, když se neotevře padák. Ano, poslouchali jsme písničku Michala Penka s textem Borise Janíčka. No a jen co se Michal dostane z obětí. Michale, nezapomeň na losování. Jsem tě říct, jen co se dostane z obětí příznivců a příznivkyň, tak hned budeme znát adresu. Tak, svůj hlas dávám Michalovi Penkovi, dokonce psáno. Čagalová Monika, Luky 158, Horní Benešov, okres Bruntál. No a teď se vydáme do oblasti moderní hudby country. Vy, co se zajímáte o tenhle druh muziky, víte, že na prvním mezinárodním festivalu Intercountry 1986 v Praze ve sportovní hale zastupoval naši country scénu Michal Tučný se skupinou Tučňáci. A to také proto, že Tučňáci jsou zárukou kvality naší country scény a mají značný ohlas i na zahraniční hudební scéně. Takže vy jste na pódiu Tučňáky uvítali sami, já pouze doplním, že Michal Tučný bude zpívat písničku Jiřího Zimy a textaře Zdeňka Rytíře Pony Express. Přiznám, to snad není zločinem. Jestli něčím chtěl bych být, tak něčím, v čem se vyznám, v dávných dobách pošťákem. A umět v sedle spát, najít svou cestu nocí, černou nekonečnou pustinou. A ve dnech koně štmát, až má pěnu na svých bocích, prodírat se kříli houštinou. Jen dosměl poslední klapot kopit a jezdec poslední docvál. Tak dneska máme čas něco popít, zejtra časně ráno jedem dál. Už slyším volání, hej, přijíždí Pony Express, nový zprávy přiváží. Po dlouhým čekání, hej, přijíždí Pony Express a zejtra zpátky vyráží. Slyším volání, hej, přijíždí Pony Express, nový zprávy přiváží. Po dlouhým čekání, hej, přijíždí Pony Express a zítra zpátky vyráží. Jen dosněl poslední klapot kopit a jezdec poslední docvál. Tak dneska máme čas něco popít, zítra časně ráno jedem dál. Já taky umím snít a k tomu rád se přiznám, to snad není zločinem. Jestli něčím chtěl bych být, tak něčím, v čem se vyznám, v dávných dobách pošťákem. A to už je potlesk pro Tučňáky a Michala Tučného. Během písničky jsme si trošku začmoudili, ale snad i doma máte ostrý obraz, zvuk pochopitelně. Také fotku Michala Tučného s podpisem získá Lucie Lukšová z Bohumína 3 z Úvozní ulice 634. No a na pódiu Pražské Lucerny se už připravuje orchestr Karla Wagnera. Vedle jeho mezinárodních projektů, jako jsou společné nahrávky s polským vokálním kvartetem Vox, rakouskou zpěvačkou Goldie Ends, evropským, řekněme, hitmakerem Bernie Paulem nebo Belgičanem Anrym Serokou, spolupracuje také s celou řadou našich domácích solistů. Melodii, kterou budeme za chvilku poslouchat, ta měla premiéru loni na Národním polském festivalu v Opole, zkomponoval ji skladatel, aranžér, klavírista, vůbec multiinstrumentalista, vedoucí skupiny Alex Band Alexander Mališevský a pro
Lindu Finkovou ji zcela kolegiálně otextovala Hanka Zagorová. Takže Linda Finková, orchestr Karla Wagnera a máme oba 20 let. Oba 20 let a Linda Finková. No a já si orchestr myslím, Karla Wagnera. A já si myslím, že to též platí pro nejednoho diváka tady v pražské Lucerně. Liduško, pojď nám vylosovat fotografii. No a za malou chvíli už budeme vědět, kdo dostane pohled Lindy Finkové s podpisem, případně s věnováním. Všimli jste si, Linda zalovila pořádně hluboko, to jste nám minule také vyčítali, takže se snažíme brát i dopisy ze dna. Tady máme dokonce i malůvku Petra Nečasová, Sudkov 105. Tak a jedeme dál. Bylo by zřejmě nošením dříví do lesa říkat, že vystudoval koncertní kytaru na Pražské státní konzervatoři, že nějaký čas pracoval jako hudební redaktor Československého rozhlasu. V současné době vystupuje s vlastní dobrovodnou skupinou Magnet a vydal 3 dlouhohrající desky. Ta zatím poslední, nejnovější, se jmenuje Věci tajemné. Tak tohle všechno, co říkal Miloš Skalka, určitě velice dobře znáte. Tak jenom dodejme, že svou vlastní melodii s textem Richarda Bergmana nazvanou Dívka z pláže zpívá se skupinou Magnet Stanislav Procházka. Mám zvíseň, už
pátý den se v líně nechováš. Pálíš most, mou závislost, má dívko plážová. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, jsem zkrátka ztracený. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, svý mládí zlacený. Máš strach sklouzk, chceš volně klouzk a věříš náhodáš. Když jsem blíž, tak nevidíš, má dívko plážová. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, jsem zkrátka ztracený. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, svý mládí zlacený. I když pláš, teď to vím, listí, jsem se stále jedním jistý. Tvůj zjet od všech se tak liší, proto si mi stále bližší, přiznávám. Umíš svých 18 si dlouho zachováš, někdy zvlášť jim podléháš, má dívko plážová. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, jsem zkrátka ztracený. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, svý mládí zlacený. Když pláš, teď zdobí listí, jsem se stále jedním jistý. Tvůj zjev od všech se tak liší, proto si mi stále bližší, přiznávám. Mám snopech, zkusy vážně z těch, co nic si nezvážíš. Nech můj žas a klidně dál se toulej po plážích. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, jsem zkrátka ztracený. Vím, že máš na to věk, máš na to věk, svý mládí zlacený. Díky spláže, díky spláže, díky spláže, díky spláže, s létem odchází. Díky spláže, díky spláže, díky spláže, díky spláže, s létem odchází. Díky spláže, díky spláže, díky spláže. Dívka z pláže, Stanislav Procházka a jeho skupina Magnet. Fotografii Standy Procházky opatřenou podpisem získává Radmila Platková Paršovice 48. No a dostáváme se do finále. To v 11. pokračování Telegramiády obstará Hana Zagorová a orchestr Karla Wagnera. Ale ještě dříve, než se ozvou první tóny, zopakujeme vám naši adresu. Hlavní redakce hudebních pořadů Československá televize Praha, Jindřišská 16, 3151 a heslo Telegramiáda. Na vaše korespondenční lístky, tipy, přání, návrhy, náměty a tak dále se ale těšíme už teď. Ale ještě vám dlužíme jednu informaci. Hana Zagorová bude zpívat písničku kytaristy Wagnerova orchestru Jana Rotra s textem Michala Horáčka. Srážka s láskou. Kde tak dlouho
doufám ráz a z horečky hlas, je to jen srážka s láskou tvou. Srážka s láskou, čelní náraz, víc než závrat má. Srážka s láskou, v srdci díra, otevřená zůstává. Muži s bílou záchrankou nikde nejspíš bloudí tmou. A já vím najednou, že nepřijedou už tam, kde nic nezmůžou. Nenajde lasaret, kdo s láskou se střet s tou, co měl dávno souzenou. Srážka s láskou, čelní náraz, víc než závrat má. Srážka s láskou, v duši díra, nezhojená zůstává. Srážka s láskou, čelní. Srážka s láskou, to byla melodie kytaristy Wagnerova orchestru Jana Rothera, kterého jste ovšem na pódiu neviděli, protože prostě a jednoduše v té písničce kytara vůbec nehraje. Srážka s láskou a Hana Zagorová. Haničko, nezapomeň vylosovat fotografii, ty jsi říkala, že zapomeneš. Miloši, a já mám pocit, že v takovémto případě srážka s láskou je docela příjemná. Tak a kdo vyhrává fotografii, věnování a podpis? Daniela Byčišťová, Řecká, 12, Děčín. To už je znovu z Děčína. No a nám už v tomto kole telegramiády nezbývá nic jiného, než vám popřát, aby vás v následujících týdnech nepotkala žádná srážka. A když už, tak ať je to jenom srážka s láskou. A jinak se ve 12. kole telegramiády těšíme znovu. Naschledanou.